hodně lidí. Dobrý den, takže program nám končí. My jsme tady u Kašny našli herce Slováckého a Hofmanova divadla, pana Otu Ondru. Jak se vám líbil program? Zajímavý. Byl jste tady na té soutěži v Herbířu, který v podstatě v závěru, který se vám nejvíce líbí? Na kousku soutěže v Herbířu jsem byl, nejvíce mi líbili ti mladí, co ještě nebyli dospělí, byli nejlepší. Děkujeme. No počkej, já se chci ještě zeptat. Už se neptej, já už nechci nic říkat. Tak děkuju za krátký rozhovor. Zabáváme. Ahoj, Savana.